Tak, jdeme na to. Rok v optimalizovaném plodišti, neboli OPPD. Tak, prosím vás, natáčíme několik YouTubeů z toho důvodu, aby jsme do toho vnesli nějaký přehled, ve kterém nebudou vyčerpány všechny podrobné aspekty toho daného zákroku. Druhá věc, pojedeme tu metodiku klasicky, tak, jak jsem si já učil před 12 lety, kdy jsem poprvé odcestoval úplně omylem, nevěděl jsem vlastně kam a za čím, ale byla v německém časopisu Inkertechnik nabídka na zájezd s Jirkenem Birdenem a letěli jsme ze Stuttgartu do Palerma, prošli si Sicílii, Neapol, přesunuli jsme se tedy do jižní Itálie a tam se chodili po provozech, po farmách a on tam měl včely. Němec tam měl včely. Jak to tam je? Ne, on tam má jenom na zimu. Dneska už je tam nemá, protože v této oblasti jižní Itálie se vyskytuje ten malý úlový brouk. Zas další téma. Pojďme tedy zpátky k tomu, že opravdu to odvykládám na kombinovaném včelaření. Jde to samozřejmě a ty niance všechny si budeme pak dovykládávat, když to bude na 24. Nekreslil jsem to. Takhle je ta základní varianta. Protože opravdu Němec, Zander, jeden, ten tu spodní bednu dá se říct, že se dá oddělat. Ital, Francouz, Rakušáci, Herbert Porter, drtivá většina kombinovaný Dadant Blood, Dadant Modificiert a tak dál a tak dál. Takže toto je k úlu. Dál je řečen ten princip. Princip v optimalizovaném plodišti je, že v optimalizovaném plodišti se včelaří se stavební uzávěrou, neboli vysoký podmet, buď je nízký, anebo má stavební uzávěr. To jsou tady tyhle ty obdélničky. Tak včelaří se stavební uzávěrou. Plod je jen v plodišti, pak se nachází mateřní mřížka, vždy. Potom je nádstavek polštářový, to je ten první nádstavek, tady tento, který přes to zimní období u mojí metodiky bývá dole, ale Němci ho tam nemají. Ten koloběh toho nízkého nástavku nahoru dolů už je moje metodika optimalizovaného plodiště. Takže tu teďka taky vynechme. Pojďme se podívat úplně klasicky. Když se vyučuje, tak optimalizování znamená, že v tom plodišti budu mít v období toho nasazování prvního bedníku, vlastně, což je období, dejme tomu dubna, budu mít plod pouze mezi komorovacími přepážkami s zásobami buď vedle, nebo v podmetu pomocí zásobního plástu, nebo pomocí nějakých těst, a nebo pomocí krmítek a podněcování. Neboli princip spočívá, že plod se drží pouze v jednom jediném nástavku, vyjma dvou nízkých, ale říkám klasika, v jednom vysokém nástavku, drží se pouze čistě na 90 až 100% zakladeno na těch plástech. Potom jsou dvě komorovací přepážky, nebo je to plodové hnízdo u stěny a je tam jedna komorovací přepážka. Vedle těm dvou částem, anebo jedné části, tady jsou třeba dvě části volné, pak jsou úplně volné, tady třeba jsou úplně volné, tak se jim říká klidová komora. To je další pojem, který je potřeba. A pouze zde se nachází plod. To plodiště optimalizované žije svým životem. To znamená, že se rozšiřuje podle toho, kdy ta matka zakládá, podle matky. Nikde není napsáno, že tam bude 3, 5, 8, 10, 12, 16. Mějte matku jako krokodýla, která bude prostě klást 3, 5, 8 tisíc vajíček. Ta metodika je na to nachystána. Mějte to plodiště třeba ve dvou bednách. Mějte to na 20 plástech. Když tam bude 90 a více procent na každém plástu zakladeno, vajíčka, plod, vybíhající a podobně, tak mějte, kolik ta matka utáhne. Je to na to kladení té matky. Není nikde stanoveno, že to končí 5., 4., 3. a podobně. Ale realita potom je taková, že nám ty matky prostě nekladou 20 plástů 24-kových, to je nesmysl. To by znamenalo někde kolem 6,5 tisíce vajíček denně.
No, zkuste si to pronásobit sami. Takže vstup do té metodiky. Do optimalizovaného plodiště se běžně vstupuje tím nejklasičtějším způsobem. Máš zakrmeno, máš tam 10-12 plástů. Já tady dopíšu ještě těch 12, protože opravdu v Rakousku mají i těch 12 plástů. Někdo tam má rámkové krmítko, kde se v kombinovaném krmí běžně. Buď v období zimy, měli jste to teď zrovna na ten předešlém YouTube, to znamená období, kdy včelstvo sedí v chomáči, tak se může provést zimní optimalizování na sezení s dostatkem zásob. To znamená na sezení plus zásoby. To znamená, že se vedle toho, kde ty včelky sedí, vloží v období listopadu, prosince, ledna, února de facto, dvě komorovací přepážky, nebo je ustěny, tak se vloží jedna, s tím, že se mnohdy nechává jeden, tady je tento zásobní plást navíc. Pro zichr. Samozřejmě, jak přesně měli jste zase na YouTube. Tato prohlídka není tak důležitá, je to prohlídka přípravná, spočívající v tom, že až bych šel a měl bych ty včely při jarním optimalizování na plot, což je stěžejní prohlídka, a měl tady plot, což budeme kreslit červeně, většinou tady ze dvou stran, tady pak takhle a tady třeba takhle trošku. To je krásná ukázka. Tak při tom jarním optimalizování, když by mě ty včelky lezly po celém úlu, tak bych při těch nižších teplotách a podobně se mě hůř hledalo a ty včely se zbytečně rozlízaly a zbytečně rozkládaly po větším počtu plástů. Prevencí proto je zimní optimalizování. Zase řečeno velmi zkráceně. Tudíž při jarním optimalizování znamená, že když jsou ve včelstvu cca 3 vysoké plásty, nebo ty 4 nízké plásty, tak se vezmou ty komorovací přepážky, máme tady řešený oranžově, a vloží se jedna komorovací přepážka sem, to znamená, že určitě jeden rámeček půjde pryč, a druhá se vloží, prosím vás, sem. Tohle je takzvaný neefektivní plot, opět vek. Neboli cílem je, aby tady to jarní optimalizování pořád splňovalo tady tu první větu. Vstup v uvozovkách kdykoliv, to si povíme později, na 50 až 60% plochu toho maxima kladení. A tady to máme na jaře, kdy na jaře do toho optimalizovaného plodiště vstoupím tím, že vím, že mě budou ty včely na tom velkým dadantu v létě většinou na těch 2200 vajíček, si to spočítám, můžete na 2500, to je jedno, když máte dobré matky, já fandím, tak zjistím, že to bude nějakých 5-6 velkých plástů v maximu. A vím, že když startuji tu metodiku, tak tam chci pouze ty tři plásty. Protože to je těch 50 až 60% z těch 6. Když by to byly 24, tak se většinou startuje na 4 plásty. Když by tady samozřejmě ten plot sem přišel pozdě a byl tady větší, no tak je to na diskuzi, buď se tento plást dává do jiných, kde se jim pomůže, a nebo se to zkrátka dá vedle. Zase je tam spousta variant, cílem naším je zjednodušeně. To znamená jarní optimalizování, komorovačkama oddělím plásty, které jsou efektivně zaplodovaný, mohu jim tady pořád ještě, ale ne ten s tím plodem, mohu jim tam jeden ten zásobní dávat dovnitř, takže dám 3 plus 1 zásobní. Většinou však ale těch zásob je tady ještě dostatek. A nebo se to hodně často řešilo pomocí těst, a nebo pomocí rámku zásobního do podmetu. Aby v tomhle, protože ty včely opravdu budou sedět potom, budou sedět opravdu jenom tady v této části,
tady sem si budou chodit vyžírat to, tady odsud si to budou vyžírat, za komorovací přepážky nebo ke komorovacím přepážkám zvenčí vkládám co nejvíce zásobní plásty. Kdo by chtěl ten rámek zásobní vložit do toho optimalizovaného prostoru, může z jedné strany provést takzvané poškrábání zásob, jak velké, velké tak, jak je velká plodová plocha vedle, která to bude vyhřívat. Jo? Nemějme tam na jaře velké, velké oči. Kdy? Řekli jsme si, jak? Řekli jsme si, co je efektivní plod, jsme si řekli. Tohle to už není efektivní, takhle to je ten neefektivní, to je prostě do takového kolečka, to se vůbec, pardon, zkrátka takováhle dlaň se vůbec neřeší, to se dá vek, pryč, vyvaří. Zásob, dostatek, řekli jsme si, pro mě je to v současné době nízký nástavek dole, jo, a o tom dnu, že má mít stavební uzávěru a podobně, zase další doplňující informace. No a pojďme na, bych řekl, další práce, které jsou v plodišti. Jak se pracuje s tím plodištěm?